A takhle vypadá jaro v Jablonci, sníh je pryč. Tulipány rozkvetly. Víš, Filipe? Jo, že? Tak, Filip mezi kosatcema. I tohle nám tady rozkvetlo krásně. Filipe, nestrkej do mě, týpaku. Musím zazvonit na paní Jeklovou, aby nám došla zamávat. Tak paní Jeklová zamává Marcele. No. Tak to je pozdrav pro Marcelu. No, její byt krásně svítí. Nádhera. Tak jo. Filipek u našeho vchodu nového. Ale to teď vypadá 10 hodin dopoledne, děti chodí z tělocviku. Dneska si asi půjdu poprvé zaplavat letos. Tak a tamhle ta činnost by mě taky měla něco říkat. Měl bych si ji taky zaběhat, když je takhle krásně. Půjdu, jdu si vzít kecky a jdu na to. Mladí ti tam něco nechali na balkóně. Nevím, co to tam nechali ležet. Něco tam je. Se tady paní Jeklový s vidličkou. Dneska bude soláro. Tak ráno nebyl bazén, bylo zavřeno, takže to je jasný signál, že musím jít do vody. Náš soused už má zase záhonek hezky upravený. No, to je cestička k našemu paneláčku. A tamhle se budu tak nejméně od 12 do 1 pěkně připejkat, chytat bronz, abych se líbil Berušce. Jdeme domů, Filipe? Jo? Tak utíkej, nebo na tebe šlapnu. Utíkej, utíkej, utíkej. Tak jo, tak jdeme. Jdu se převlíknout, nemusí kecky, jdu si zabíjat.